Ještě jednou. No máš, to je video. Nebavíme. Já se s ním nebavím. Já se s ním taky nebavím. Do prdele. Ale protože on si myslí, že já mám jít do prdele, tak si myslí, že já se s ním nebavím, ale já se s ním totiž nebavím. Já se s ním nebavil první. A proč se se mnou nebavíš? Protože jsi na nás chci vysral. Já jsem se nevysral. Oni byli soukromníci a pak nevydrželi to, že jsme za nima nepřišli. Takže jsi se nás vysral. Nepřišel. Já jsem přišel. Protože jsme nepřišli. No vidíš. Přišli jsme již o 5 minut později, než jste vy odešli. A už to vypni, pičo. Pravda. Jde si držky. Dobře, dobře. Dobře! Slávy je, píča je. Počkej, počkej, vytáhni mě,